Ahoj děti, podíváme se na opakování učiva, číselný obor 0 až 20, počítání bez přechodu desítky rozkladem, strana 2, cvičení 1. Přečteme si zadání. Doplňte rozklady. Budeme rozkládat čísla a jak pak to budeme dělat? Tady nejdříve máme rozložit sedmičku a já už jsem to zapomněl. Já si raději vemu na pomoc kolečka. Takže si vezmu sedm koleček, takhle. Vy si je klidně můžete vzít sedm knoflíků třeba do ruky. No a teď těch sedm koleček rozdělím do dvou rukou. Vím, že v této ruce jsou čtyři, takhle. Pro jistotu je zamaluju. A v té druhé jsou nějaké zavřené. Kolik pak jich tam je? Jsou tam tyto. 1, 2, 3, 7, rozložím na 3 a 4. Vrátíme se do cvičení, 7, rozložím na 3 a 4. To bylo za pomocí koleček. Nešlo by to z paměti, jak rozložím 8. 8 rozložím na 3 a 5. Správně, kdo mě nadpovídal. Tohle do 10, to si myslím, že zvládnete. Podíváme se tady. 19. No kdybych si měl vzít do ruky 19 koleček a teďka do jedné vzít 14, no to by bylo hodně já, to zkusím raději na číselné ose. Vezmu si číselnou osu, 19 a budu rozkládat. Tak, do jedné ruky, já si pro jistotu vezmu ještě jinou pastelku, dám těch 14,

19 rozložím na 5 a 14. Vrátíme se do cvičení. 19 rozložím na 5 a 14. No a zkusíme to i z paměti. Jak pak rozložíme 16 na 13 a... Počkáme. Už to někdo ví? A 3. Výborně. Zkusili jsme si něco do deseti, něco i z větších čísel. Já si myslím, že to už umíte a že tomu rozumíte, a že ten zbytek dokážete sami.